A pojďme. On prý chtěl zamladat k divadlu, je to... Dělej. Ano, náš pan Hajný chtěl... Dělej, pojď, dědo, už to ale rozumím. rodiče mu bránili, tak huláka na lesy. Karl je tvýče pán, Karl je generál, Karl je tvýče pán, a závidí mu každý bazerant. Pojď dědo, teď to dáme. Co se děje? Někdo pičuje, že Fetepilou neumí gamesit, hned to přečtu. Jo, že seš bazerant a že... No, držu mu. Klidně si zůstaňte pěkným bazerantem. Klukům to nevadí, dívky vás pohulí. Co mě ukáž, ty štětko? Sorry, nebuď se. Karl je tvýče pán, má rád špagety a kebab. Dejte nám trávy pár! Ať si můžem sfučit držku jako Zeman. Dobrý, už dobrá. Kerečku vem a setni, Fetepilou a do péra, co pak to jde, teď ho má malý, zadarmo se nezíská, jeho čeká obřízka. Klidňuju za kluky, slibuju za holky, za každý strom dáme 5 headshotů v CS-ku. Není nutno, Karl je tvýče pán. Tím to je ujednán, pojď bro. Karl je tvýče pán a závidí mu každý bazerant. Bazerant. Karl je tvýče pán. Tohle je Skrillex. Easy business, dámy a pánové.